pátek 18. června byl zahájen provoz přírodního koupacího biotopu v Hlinsku, který bude otevřen v případě příznivého počasí. Provozní doba bude až do středy 30. června vždy od pondělí do pátku od 14. do 20. hodin a o víkendu od 10. do 20. hodin. Sledujte stránky města Hlinska, provozní doba se může měnit. Maximální kapacita návštěvníků areálu je mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví z 8. června 2021 stanovena na 50 z celkové kapacity, to znamená 350 osob v jeden okamžik. Vážení návštěvníci, dodržujte prosím veškerá platná zařízení Ministerstva zdravotnictví České republiky a vlády České republiky. Před vaší návštěvou areálu koupacího biotopu platí od 8. června dle nových nařízení Ministerstva zdravotnictví povinnost kontrolovat přístupu, zda jste očkování proti koronaviru nebo jste prodělali nemoc COVID-19 a jste v ochranné lhutě 180 dní s výjimkou dětí do 6 let věku nebo jste testování a váš negativní PCR test na COVID-19 není starší než 7 dní s výjimkou dětí do 6 let věku, nebo jste testováni a váš negativní antigenní test na COVID-19 není starší než 72 hodin s výjimkou dětí do 6 let věku, nebo máte čestné prohlášení o výše uvedeném opět s výjimkou dětí do 6 let věku. Celodenní stupné je pro dospělého 60 korun, pro děti do 15 let 30 korun. Děti do 115 cm mají vstup do areálu přírodního koupacího biotopu zdarma. Držitelé průkazu ZTP dospělí zaplatí 30 korun a ZTP děti 10 korun. Vstupné po 17. hodině vyjde dospělého na 30 korun a dítě do 15 let na 15 korun.